provozovatela Hradeckého akvacentra zpráva nemovitostí Hradec Králové vymýšlí pro návštěvníky stále nové akce. Vstup za dobré vysvědčení zdarma nebo 15 minut zdarma o jarních prázdninách přilákalo do tohoto zařízení rekordní počty lidí. Ambulance tradiční čínské medicíny ve fakultní nemocnici Hradec Králové spustila metodu ušní akupunktury, která pomáhá lidem závislým na kouření. Jehličky v uších pomáhají ovlivňovat hlavně abstinenční příznaky, které kuřákům působí při odvykání velké problémy. Zastupitelé města Hradec Králové si v pátek 24. února 2017 prohlédli areál Hradeckého letiště a prostřednictvím hlavního architekta města se seznámili se současným stavem této lokality a možnými vizemi využitelnosti tohoto areálu do budoucna. Na místě se také reálně podívali do nově otevřeného dopravně výcvikového centra. Volejbalový oddíl TJ je a Hradec Králové v rámci projektu Překračujeme hranice rozjel projekt integrace mládeže přes sport v partnerských městech Hradec Králové a Valbřich. Celý týden čeští i polští volejbalisté v Hradci Králové trénovali, soutěžili, ale také regenerovali.